7-1, jaké jsou první pocity? Tak dneska šlo vidět, že kluci mají chuť, že tam byla spousta náběhů dopředu, celkově ta hra určitě snesla měřítka, bylo důležité, že jsme dali první gól rychle, takže potom vlastně nějakým způsobem jsme dali druhý a potom už to bylo jen o tom, kolik zvítězíme nějakým rozdílem výraznějším, ale celkově musím pochválit všechny hráče za dnešní přístup k tomu utkání a že jsou v nějaký únavě, ale šlo vidět, že mají obrovskou chuť a celkově spokojenost. Samozřejmě tam byly nějaký individuální výkony, které nebyly až tak dobrý, ale to si vyřídíme v kabině nebo to si pořešíme, takže celkově spokojenost, výsledek taky. I z herního pohledu si myslím, že spokojenost. Jaké to bylo vést Třinec? Tak bylo to něco jiného, samozřejmě člověk musí víc křičet do toho, než když tam pan Kula nebyl, takže, ale mi to nedělá problém jako zakřičet nějakým způsobem, to dirigovat tu hru trochu, ale dneska nebylo až tak moc důvodu křičet, spíš nějak takticky nějaký posuny, ale celkově si myslím, že to bylo dobře. Jak těžké bylo udržet hráče, aby to nespadlo do exhibičního tempa? Tak já myslím, že jsme zase prostřídali a když jsme vedli 4-0, tak ta druhá část těch kluků, nebo ta druhá půlka taky se chtěla ukázat, taky chtěla nějaký gól. Měli jsme tam ještě šance, myslím si, že kdyby jsme ještě 3-4 branky střelili, tak už bylo lepší, ale myslím, že těch 7-1, že to odpovídalo ty hře naší a samozřejmě kluci z Orlovy byli zklamaní, ale každý zápas je jiný, oni teďkom hráli s Baníkem, jsem se byl s tím jejich trenérem 1-0, prohráli a bylo to prý výborný z jejich strany, teď to bylo asi horší, ale takové zápasy jsou. Každopádně pro nás to je pozbuzení zase do další práce a že teď nás čeká ten týden zase náročný hodně, trošku těžší než byl, takže zase potrojujeme a v sobotu uvidíme, jak to bude vypadat ten další zápas. V kadru byli 4 testovaní hráči, Janoštěn, Dedič, Jeřábek. Tak na nějaké hodnocení teď to určitě tady nebudu řešit, ale myslím si, že Janoštěn si odehrál svoje, Dědič taky, to Kadeřábka jde vidět, že asi není až tak zvyklý hrát na jeho halva, protože tam často opouštěl ty prostory, ale to ještě zhodnotíme potom v kabině. A Jeřábek?